lidi, určitě všichni víte, o čem bude tenhle ten další blok, no druhý. Bude to o tom, jak mi YouTube zablokovalo shrnutí pondělního RAW. Prej z důvodu, že tam našli nějaký audiovizuální obsah, který jako patří WWE. Jak tam mohli sakra něco takového najít, když jsem to video vystříhal a dal jsem pryč různé věci, které by mi mohly udělat problém. Nechápu, jak tam mohli něco sakra najít. Jakoukoliv hudbu jsem dal pryč. Hergot víc jsem smazal i záběry i na stage, aby tam nebyly vidět ty scénky a takhle. To jako nechápu. A kvůli tomu jsem se rozhodl, že udělám velké změny, co se týče shrnutí. A to, že nebudu tam dávat už videa plus zvuk toho videa, na které se budu dívat, jako během toho, tak to bude hodně potichu, aby jako mi tam zase něco náhodou nenašli, že jo. A ještě předtím, než si pustím to určité video, tak ještě i řeknu, co to je přesně za video, název toho videa a ještě i kde ho můžete najít. Takže tím pádem si budete muset otevřít druhý prohlížeč a najít si tam to druhé video, na které se budu v tu chvíli dívat, a až pak vám v tom mém videu řeknu, abyste se opustili a budete během toho se dívat jak na moje video, tak i na to video z kanálu WWE. Jinak to fakt nevidím. Fakt jako nevím. Jo, a shrnutí čtvrtečního SmackDownu bude taky, jak jsem řekl teď v tomhletom videu. Prostě než si pustím tamto video, tak vám ještě řeknu, co je to za video a kdo ho i najdete. Abyste pak se mohli dívat na obě videa zároveň, jo? Tak to už bude asi z mé strany úplně všechno, no. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky ohledně WWE, DC Comics, čehokoliv, čemu se věnuju. Sdílejte, šerujte, pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak mu přihledejte, protože to mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, horší a byly častější. Pro více informací a zároveň abyste byli předvo aktuálně jen na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku a najdete v popisku tohle videa. Dneska se ještě můžete těšit na let's play, který už jsem dávno dotočil, pak 3 DC easter egg videa. Budou to easter eggy ze seriálu Gotham, Supergirl a včerejšího Flashe a pak ještě unboxing. Jo. Tak to už bude prozatím úplně všechno a u dalších videí. Čau.